Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu tady ze hry World of Tanks a dneska to bude, že mi Zekir tady zkusí ukázat nějaký bugy. A rozmením tank. Uvidíme ještě, jak to bude probíhat, pravděpodobně jestli potom dáme třeba k konci ještě nějakou bitvu. Takže... Jinak jsou 5násobky, takže máš 5násobné té XP. Jo. Ti ukazuje, jako máš tank tu ikonku dole, vpravo hore. A jinak každý den jsou 2násobky. Takže máš 2násobné XP, takže já jsem nejezl smíčky za chvíli, bych to pověděl. Jo. Mám ještě premium učet na 2 hodiny. No ale tak. Dneska už asi nic nezahrám. To je šikovný. Včera jsem nahrál asi přes 500 000, takže a asi do kopy no, okolo 100 000 expo. No to zhrál jak dlouho? No já jsem hrál včera skoro celý den. Takže jsem měl trošku what up stěk. Takže a sobotu jsem hrál. Tak. Jo, takže já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 11. května, 3:45 odpoledne. A bitva nám začne za 20 vteřin. Tato mapa jsem už dlouho načítala. To jo. To je, prýd na moju bázu. A počkej, prýd do středu na EF4. E4? No E4. Tak jo, já jsem kousíček od tamtu, to je akorát tady přes ulici. No veď, já tomu jdem rychlo s tímto tu. Tak, už jedu. To nabíjet 2,80 a dává to tolko. E4, takže to tady musíme malinko teďka opět, tady tudy to neprojedu. To opětu, tohle auto. Jedu, už není auto. Mám také stoupíky na ty električky. Nabijeme si zbraně. Tak a teraz ten bug je tu. Tak čekaj, já tam ještě nejsem. To možná zkoušám to. No oni ho... Ne, opravili. Já tady takhle projedu. Tak ty jsi kde? Jedu, teď jsem po straně jakoby. Po kolejích přejedu. Aha, tak tady nepřejedu. Blížím se, pomaličku se blížím, jsem tady jako věďka, přijíždím, tak přijíždím vůbec, nevím. Ty jsi to mal být nějak. Na co si to ještě stamat? Tam se nedal projet, jedáme si. Čekaj. Počkej, já jdem po těch balovu. No tady to neprojedeš, tady to je zabarikádovaný. No ale toto už by si mal. Počkej. No tu pojď. Jo. Asi chvilku trany se tam vyzná v té mapě. To má posouvat jako něco. To je těžké. Tak. Tak kde pak máš ten puk? Čekaj, strany se to musí. To už mám vyletět do vzduchu. A ty ho budeš musel tlačit ještě. Ne. Tak, pojď z boku do mě tlač. Čekaj, já to otočím. Ale úplně tak z boku, jako by levé, že úplně pojď. Tu takto pojď. Čekaj. Tu takto napriamo. Takhle zhruba? No a buchaj do mě iba. No, vyleď. Tak to buď opravil, lebo to nefunguje s malými tankmi. A jeden ti ukážem, který viem určitě, že bude fungovat. No to nie je ani taký bug, ale je to také miesto. Bože se tam celkom dosť dobre prebugovať cez tie textúry. Ja ťa budem tlačiť, lebo to... To je v pohode. Tak toto je rýchle, tak to bude naspoň rýchlejšie. Rovno fakt vždy.
jsem ti ubral. Ne, já jsem ti ubral, máš 158. Ne, já jsem ti ubral 8. Pojď. Taká dobrý, ale. A tohle to pěkně zničíme. Ty svině. Zničíme. To je... Tak. To jsou si víc. A to, že tady má stát? No, vidí. Dá se vojít až tam. Já jsem tu vlastně na jedné bitvě s nižším týrom. A... Ne! Fuck! Vlado. Pojď ma tlačit, pojď tu. Ale nechci zapadnout. Dobře, to nezapadne, žobo, já jsem přišel. A nebo ještě jedna možnost. Pojď ma tlačit. Ty pojde vstát jel tu. A pojď ma tlačit. Já tě tlačím tak má. Ne, já nevidím, kde jsem. Kámo, jsi tam dobře bugnutý. Nebo je nebo jednodušší udělat pár zásahů? Napadne. No. Napadne. Pojď. Ještě kousek. Dobrý? Propadneš. Ukáž, jak tam vypadá, že malinko na směru pohled. Aha, ty jsi tady takhle. Nám sorry. Jsem si kliklo někde, počkej, já otlačím na ještě... Jo, to chci tady taky. Pojď. Ne, no tu se to prostě jde, to nemá skoro nikdo jako dostat. Jo, no ukáž. Umáš. No, co děláš? Nič. Ne, vůbec, to vidím. Počkej, já se už dostanu, ne, počkej. Pojď do mě buchať, No. No pojď do mě buchať. Ne tak to. To je svině. Co? Tak dostane... jako, jediná možnost, jak se, jak tě tam tu dostat. Dáme ještě raz a lepšie. Okej. Okay. Vymeníme strany a ty ostan na bázi, hej, já tam budem rychlo, bo ty tu zase taky zabudíš. Můžeme zase akceptovat? Ne. Tak co to je tady, teďka pozvánka do čety. 15.41. Tak. Jsem to postil. Jo. Takže já teda čekám na Zekira zase. A musíš už zále, to byla jediná možnost, že ty bys se tam teď nevyhrabal. Jako to do mě buchal. A jak asi jsem byl zase dole. Víš, co mi teďka píše? No. Čím složitější je vaše heslo, tím lépe. Pro nápovědu v bitvě stiskněte F1. Tak kdy zkusím. Tak, jsem tady. To je F1. Aha, jsme si prohodili strany. To bouklo. Daj si F1, pojď sám. Pár význáček. Můžeš to zopakovat, já tě neslyším, že tady to vedle mě bouchá, protože malinko zjistil mikrofon nebo nevím. Da je v jedna. Je v jedna. Se ti to zobrazilo, ne? Si pozri napravo. Tam je pár význáček. A jo, vidím to. Za tě pozri, kým já dojdem tam. OK. Pardon, že to by to vím, ale... Tak odkud nám přijedeš? Uvidíš. Meh.
Už pěkají, more. Vy jste teďka někde poblíž náměstí? Kde jsi? Tam jsi. Já čekal, že přijdeš tady potom. Nech tančík. Sloupek. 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 Aha. Tak já ho zkusím, počkej. Volba ulice, kamo. Nic. Proč? Obsazená? No, aby jsme ho zobačil. Tak já ti takhle trošku nadjedu. Ale aspoň už jsem rozběhnutý, já jsem už tu... Ty vole, já to jdem skočit, kamo. Tak já na to se podívám, jsem tady, takže co jdu. Tady Bčko, jak se ti skryje všechno. A jinak Mkom se vypíná, zapíná mapa. A jo. Na backspace, jako máš to, no tak tam se zvětšuje. Já jsem tam zase nemčel, to jsem hovalil už. O, autobus. Už není. Se těším na Havok Engine. Když to bude jako War Thunder už ničení. Možno nejlepší, ale War Thunder má něco podobné. Tak je to jem skočit. Tak jo. Chci mohl se tam, aby si to pěkně viděl. Tak já to, já tě sleduju. Ty takhle přizoomuju. Aha, to... To je parkourista tady to. No, on že za obě ty dvojka do kopce asi nějako neťahá velmi. Brzdi! To jsme máme srazili, tady bacha. Jinak jsem se raz sekol tam. Jsme s kamarádmi tu zkoušeli také hovoření, já jsem to tam sekol, je tu ale jinde. Ty vole. Je taky slabé. Co to má? Motor z kosačky? Počkej, tu je ta prostěna, musím mě... A tam schovaný taktír, zase se půjde. Ne. Už nie. Hop, já jsem tu. Uihý. O, těl to prostě nemá nikdo jako dostat, kámo. Tak tam vyzkoušejte asi jíst. OK, čekaj. A na tom tanku se mi líbí, že se rychle otáčí, že v podstatě nic neujedu a otočím se na místě. No teď, počkej, jak to je, to si ho tady tudy takhle. Hop, počkej, teď. Co tam děláš? Nic, střelám. No to se všim, ale co tam střílíš? Tak jsem tady, teďka dolů si jet. A je to. Aha, tu se dá projít. Tu jsou tyto zabraně, ty se dají zničit s větším tankem. Počkáme. Tak to zkus. Musím to tuto nic. Ale zase tam bukneš a budu tě muset odstřelovat. Kde je? Tam nevidíme. Do prdele. Chceš pomoct? Ne. A ještě teďka k tomu mě začala hrát taková hudba. Ach jo. Ale jo, odsaď se dostaneš. Pojď. Tak pojď, ne? Počkej. Víš, pana, byl jsem směrovaný dobře, proč se zase otočil? No a pojď, ču. No veď dobré, on že tu ten tančík chceš pomoct? Trošku. Ne, nepomáhaj mi. Já si pomůžu sám. A ty jsi zničil barák. Tak to bys věděl, že... Zkus projet tím, co je na vedle tebe. Zkus tím projet tím barákem. Ten jo? No, zkus tím projet. Tam se nebojím. Ale tu, kamo, já jsem se tuto skryl. Tu jsem vošel, tu to tak. A tu mě prostě nevěděli dostat. Já jsem byl prostě tuto tak. Za tímto. S tím trošku větším tankem, ale prostě oni ma tu nemohli. Prostě dobrý, kolik dal killu. Nevím, ale tak stále asi nemohl ho velmi střílet. Aha, to teď je zničit. Ale nejlepší by podle mě bylo se schovat tu. Nebo tady, takhle. Hop, schovaný člověk. Skrytý jenom tr. No tak se já nevím, či jsi něco trafil. Jo, faz jeden. Počkej, staj. Taky malé pásy, počkej ti, zkusím trafit. Ne? Nehyb se. Co? Pás nemáš ani pás. No to dobré, to je nič. Tak já teďka. Sorry. Já jsem se tuto sekl, vidíš? Jo. Zri, tam jsem vošel od 0 až. No už teďka, jak odsaď ven. Ano, tu je jedna cesta.
Sorry. Nemůžeme dál. Ne, si mi to zabot. Zničil vlastně pás, musíš teďka chvilku počkat. Už ho opravu, jo. Ne, to to nie. To a ti to? My jsme se Saďo vytvačali. Všetci, že to bude tak 10. Aha, Saďo se jde tak. Saďo to jde. Pozri. Tak já se ho teďka zkusím, pozri. Ne? Chceš pomoct? Tak pojď ty. Pojď ty, lebo já se tam dostanem, možná ty se nedostaneš. Čekej, tak čekej, já se musím nasměrovat. Vidíš? Jedu. Dobrý, jsem tam. No. Ještě nejsem. Ne, přímo na vrcholu. Tak to naštve. Že čo, jsi se tam zasekl? Jo. Furt držím Včko a nemůžu se hnout. Tak cuvaj. Jo, to jde. Já tam vyzkoušám jíst. Si robí srandu. No, to se zlákl. Počkej, pojďme tlačit, tady mi to nějako, víš, a teda z nějako ne. Možná si snajel do blbý strany, jakoby. Aha, to zvědě. No, vidíš, taky zase tam seknul, no. Co ovej. Co ovej? No, my jsme se tu tlačili, prosím, my jsme se tady dostali. Tak co ovej teďka? Co ovej, já ti uhnu. Tak. Tak já nevím, tak jak odsaď. Ale se neprojedeš. Ale. Oho. Aha, projedeš. Tak to je další bug tady to, dobrý jo? To nie je bug, to se dá asi zničit. Tak, kámo, venku. Pozor. Čekej. Čekej, jsme si zaklesnuli. Ale kámo, je prostě tak random, by zkoušel prostě dom aj vtedy, aj teraz. A teraz toho do... Strelil jsem do těho a vyletěl jsi tam od dosky. Jo. Pozoraj. Vidím, vidím. Teda jsem střelil do ničeho. Neprošlo skrz. Ne. Prej, neprošlo skrz, se oberu ti 21. Dobrý, no. Tak, chobot, to je gulomet, chápeš. Takže za čo prejde? Něco nie. Aha, tu jsou nějaké ty dosti. Přes které přicházím. Dobré. Zkusím zničit tady ten sloupek. Ale oni to střech... to. Takový kamenný pomníček jsem zničil. Ale ty to střechy jdu ničit. Jo, střechy, počkej, já se chci pát, čekej, já tam jdu zpátky. No tak dobré. Ty to tebe mohlo jíst. Chci to mít na videu. Ty to dosky jako z toho vypadávají. Ale tu je husté, ale. Kde jsi? No tu, no. Jo, tu jsi. Pať. No, vidím. No pať to. Jo, já tam musím zajít. Myslím, že tam projedu. Jo, teď jsme odsaď vlastně vyjeli. Ok, to je střechy. Ještě jednou? Padla. Ti přeletělo. A je takto. Nejde. Víš například, to tu jsem zničil. Zkoušel to, zkusím tam poslat pár kilometrů. Nic. No to tu jsem zničil prostě. A je to to tu. Já jsem tu střel, to vyzkoušáme ještě dělat střely. No to už nejde. Bo tam to možno pojde. Nebo tady to možná půjde. Jak se jenom hejt mi to dělal. Jsem viděl, jak měl přizumovanýho, tak jenom se viděl, jak se hýbal to dělal. Čekej, to tady to nahoře, to by nešlo? Když si najedu malinko, aby jsem tam mohl. Komín? Čimín? Jo, komín, vidíš, to by já pak komín. Motherfucker chimney. Aha, pojď z toho dosku je tady. Aha. Jo, zničil jsem ho. Tak asi víc zran do toho třeba dát. Tak pojď. Tak tady máš další bílý. Tak pojď. Tady na tom vedlejší máš další bílý. Tak pojď do toho. Zkus ten bílej. Kde? Tady, vedle tebe, nalevo. Tak koukám. Tam. No tady na tom máš bílý komíny, tak ho zkus. Sundal? Hezky sundal, tady je další, tak já ho zkusím. Sundal ještě. Aha, tady to neprošlo, tak teďka nevím, co se dělo. Aha, oh. Jsem já do toho střelou se to celé to. Aha, vidím skrz. Tak pojď ještě tamtým. Tak čekaj, jak já ho zkusím. Připravit, zamířit, pa.
Tak teď nevím, jestli ne, nezničila, odlítávalo spousta trosek, viděl jsi to? Jo? Teď jsem mi narušil střechu, teď jsem malinko zničila střecha. Tak čus. Čekej. Zdrhním. Nezabíješ má, nezabíješ má. Kuk! Za hromadku. Tak. Tady odpočil, je mi to úplně jasný. Mi padá jedno sluchátko, teda za prdele. Tak rychle napravit. Dobro. Motherfucking stěna, pozdění. Na. Hele, sloupek. Telegrafní drát. Já jsem se sekl o ní. Já jsem mě pravý cestě, já jsem zastavil. What the fuck? Vidím, že to je ta tramvaj, jo? To zničí ty tramvaj, to se mi líbí. Slovenské cesty tu jsou. A tu jsi. A nebo, já jsem věděl, že to budeš. Tak to ještě říkal, to zničí ty tramvaj. Co tady ten vagon? Bude zničit vagon nárazem? Pojď zničit Goro. Co? Pojď zničit Goro. Ne? Ale já po tobě taky nestřílím. No by to ne. Aha, tu to zahorit mi. Hustuje. Teď je po mně slovo pěkně. To se musí nechat. Jde fakt ničím líp. Kolik máš v ps? 30, 31, 30, 29. To máš dobré. Jo, to je pohodový. No, je na druhém 120. Nekápuj mi bázu. Nekápuj mi to. A uvěš, co kápuj, idem tě resetnout. Vlastně v tom kruhu. Chvíli přijde Zekir a Gorovi to vysvětluj. To se to nemá. No, tak já jedu, aby se s ním bál. No, jak se bají? Jak se bají? Já se bojím. Já tu skáčem. Aha, tramvaj. Aby tramvaj? Si... Tak to sně řekl dobře. No, že nie jsem na středě. Bo tu jsou skoro všade, bo tu je Stalingrad, chápeš prostě. Vlastně. Tramvaj everywhere. Tramvaj everywhere. Kde je Goro? Tu je Goro! A tu seš. Čau ty cigan. Kojinky robí Goro. Hej, dobrý, stačí. Ne, no, budaj na mě. Aha, to si skočím. Hej, pojď na tvoju základňu. Aha, jedna minuta ostala. Dostali to. Odrazilo se. Hej. Jdeme na tu novou mapu, ti ukážem ještě. OK, tak escape. To je, my se teďka sekali dobrý. No to se sekne vždy. Jak skončí, protože ne, seknu ti. My dáme spíš teďka nějakou bitvu, máme nahráno 21 minut. Tak já ti ukážem ještě dvě mapy, to bude rychlouka. Tak jo. Jinak ukážem ti můj nový tančík. Čo mám. Jsem ho koupil v zlavě. To je online, mám trochu, že jsou online. Tady svítí nějaký upozornění, ty mi tady svítí. Pozri, tikar jedna. Tak, nastavení mapy. Tikar jedna. Jak se to bylo? To bylo Overworld. Tam jen takto. O, taková vesnice poklidná. Co je to žlutý na té straně mapy? To je nějaký pole? Nelevo, to je pláž. Je pláž? Aha, už vím, kde jsme. Už vím, kde jsme. Den D. Čo? Den D. 6. června 44. Teraz to pridali to. Do prdele jsem si to shodil. Ne, to si zase shodil. A nič. Teraz možná si zatím mrdně mikrofon. No. Už jsem tu. Kde dáme sraz? Na té pláži. To jo, ale kde? Ta pláž je docela velká. No, tak...
ticho na tu pláž, lidi na C1 se možno strekněme. OK, takže po okraji. Beru jakoby... Napravo. No. O, tento Tiger to celkom pomalu vidí, protože se možno strekně a možno středě. Takže spíš přijedu já než ty. Mhm. Takže pláž je tady tím směrem, OK. Si to mám... Já či to mám motor koupený ani. To je jedno. Tam pěkně vyzerá ten Tiger, je v HD. Prerobený. Pojď se dá dostat na pláž. Tady už je hranice mapy. Jo, tady se dá dostat na pláži, tak to je pěkná cesta. Nabijem Hčka. Ne já Pčka. A to je... Ta, turetka. PZ-ka nějakého. A to je lodička. Tady to jde to zničit? Stavíš na něm takový ty ješky. No, ty to nezničíš. No. Ale já hej. A jo, no jo, jsem na to a nic. No tak počkej, jo, tak to přijdem. Jo, jsem skoro na A1. Jo, jsem to byl teďka na pláž. Hm. Ten Tiger jde rychlo. Jsem ho podcenil. Jde 30 teraz. Já teďka taky skoro 30. 620, 27, ale jsem jel do kopce. Já jdem do kopce teraz. Taky menším, já už jsem těl hodně. Čekám, jestli ještě neuvidím. Já ještě uvidím. Jo, jo, tam seš. Ještě tež. Kde máš ty ješkov? Aha, tam jsou ješkově. Oh, ty vole. Nechcem platit opravy ještě. Pěkně to vyzerá, čo? Jo, tak zkus ješka. Jak nič. Pojď ty ješka, daj. Chce to plavidlo. Vyloďovací čluny asi nejdou zničit, co? A pozri, jak to pomalu vyotáča věžu. No tak jo, ale co to je za kolos? Ale pancer to má nulový. Ale včera jsem si dal... Ne. O. A včera jsem si nadingal cez 1000. 1700 jsem mal si nacinkané. Jo. Chudák V3 a Tiger P musel mít traumu. Prostě já jsem byl tak, za domem skrytelně mi střídal do toho boku. Tak to jsem byl, jsem musel dát většího. Prostě mi má tam cinkali. Musel mít traumu. Toto nič už tichu idem. Bez škoda, že toto dělo dává iba 240. A někdy to dá pod 200, či malo. Aha, nějaký tančík. Co to je? To je nějaký americký M4. A tu je. Co je tady? Tu je co je? No, a jde to zničit. No to je ten tank. Aha. O, ale vedla. No vedě jsem do těma nechcel. A ne, já myslím vedle tady do toho. Já se netrefil, přestřelil to zhruba sem. No já jsem chcel tý ješko zničit. Pod střel do mě, čím ho prostřelíš? Zpředu. Počkej, já se narovnám. Zpředu? Tak jo. Daj mi to do spodku celkom. Nedopásol. Do spodného plátu, jak tyto pásy, keby rozprcnuté. Tak daj do toho, čo mám naľavo od diela. Také kouječko. No počkej, dám hore diela iba. Odrazila se. Střela neprorazila. Na hornom, nad tými pásami, čo mám také kouječko, s takým malým gulometom. Jo. A do toho pravého periskopu vyskúšaj. Čoho? Pravý periskop. Pravý periskop. Čekajte co, to je tady. No asi mi ho poškodil akorát, a daj na veži. Vieš? Kam? No hore do toho štumpeľa. No asi mi poškodil periskop, ho červený. Aha, vodička. Vedla. Jak vedla? Pozeraj. Tak pal. Toto dělo je dost presné. To je snajperské dělo to tu. Já mal, strašně mal kore. Pojď dozadu a podle mě připálež už ale. Počkej ještě ne. Počkej tak.
pojď. Odrazila se. Čo? Neprorazili jsme pancíř. Pau úplně. Prošla skrz. Do středku. Do středku, pau. Neprorazili jsme pancíř. Střela neprorazila. Majka, se zkusím já někam iniciativně. Hej, co děláš? Uberieme Gorovi, uberieme Gorovi. Neprorazili jsme pancíř. Hej. To bol ten Ježko za tebou. No, takého Ježek. Ideme preteky. Ne? Ťažký tank versus ľahký, poď. Odrazila sa. No poď preteky. Neprorazili sme pancíř. Počkaj, poď na čiaru. Aha, tu máš čiaru. Stoj. Ne. Tu pracovni. Dobre. Poď. 3, 2, 1, štart. Dnes už sa to rozbacha, Ježko. Vidím. Tak už sa dostanú 30. 31, ne. 32. Cože? 33, pak sa mrkni na video. Hej, 34. Poď, dáme 40, máme 35. No asi, dáme 40, ale i tak 35 je hezký. Ty si vyňa. No tak. Spási dole. Ty šmejde. No počkej, však já ti dojedu. No kým to ty opravíš? Já jsem zpěl do rodičky. Čo mi střelil do vrže? Jsi mi oškra balak. Už jde Goro? Už jde. Kde je cíl? Aha, Ježkovia. To ti padá, Juri. Cíl je zničit Gora. Ne, to ani s tím dělám. Já ti tam chci pás, já se bojím, že tě zabijem. A jsem trafil pás ještě k tomu. Tak dáme další mapu a to by už posledná. Vlastně aj. Tak jo. Potom si zoberám tu BT2, lebo tam je jeden dobrý skok. OK. Když si ho tam skočíš. Mhm. Ultra skiller SK odeš? Mhm. Koľko som prerobil na tebe? Podane moc, ne? 2000. Na zabitku som včera zarobil 40. Za jednu bitku dobrú, podarenú. Mhm. Nie, ja som dal to tú mapu. Ach jo. Dob. Tak to je, tak dáme tady tu. A nebo jestli to ukončíš teda? Řekni si, mě to je jedno, ale máme, ale aby s tím počal, máme nahrát na 10-30 minut, jo? Tak, pojď směrem k té červené vlajky, choď úplně prostě středom mapy. OK. Prostě na druhou základnu, že ti máš zase červenou u mě. Zničíme rychle. Dáme tam to. Co dáme potom? No dáme tu poslednou mapu, kde je tam dobrý skok. OK. Budeme končit. No to odstartuj. Jo, jsme tam. Tak já jdu jenom rovně. Nic mě nezastaví. Co to je zítka? Jo, jde zničit. Plotky, žádný problém. Aha, to je nějaký domček. Kámen, žádný problém. Aha, domček nikdy je. Keř, žádný problém. Ale tady ten strom zkusím. To je pěkný strom. Už není. Aha, ty obrněné vozidlo. Ha! Pohyblivý děl, samohybný děl. Hohoho. Ho. Už není. Už není samohybný děl. Počkej. Větrnej main, počkejte mě, nechte mě, nechte mě, ne. Je. Aha. Hej, co děláš? Já střílím na větrnej... No však. Na větrnej main. Ne, jsem ani zdíl. Jsem hrdu, že se rychle zničím, že jsem tě naramoval. No právě. Tak, tak dáme. Teďka nějakou bitvu ještě. Nebo vlastně ty chceš tu mapu s tím skokem, co? Mhm. Tak kde je tu? No tak to se tu... Bitva to až tak dneska nebude. Počkaj, lebo... Preč, choď. To byl kdo? Nevím, jsem tak to připojil, počkej, to na pozvánku. Aby začal to. A i ty pozvánky rozesíláš jenom určitým, ne? Ne, iba koho si vyberieš. Jo. Město duchů.
Kam pojedeme? Na horní nebo spodní jedničku? Do středu. OK. Pojedu furt jenom rovně. A já jsem spokojený, aspoň jsem se stihnul zničit teďka to dělo. Město duchu. Wow. Muhahaha. Nebudeš se bát? Tak. Takže do prostředka nějak. Mm-hmm. Takže takový ten, podobá se to kosočtverci. Mm-hmm. Ty útvary těch baráků, byla asi nějaký náměstí. To, no, nebudem hovorit. Tak. Povím to takto. O, to jsou pěkný kopce, odsaď by se skákalo. Mm, tu, to je, to středě. Bylo fascina, co to zase je. Co jsi to zase myslel? To jsem já vymyslel. No to mě došlo, že jsi to ty vymyslel, ale co to je? To je ofasy, víš co, a ofasy nebude to druhé. Jasně. Ach jo. Prostě ani nemusel říkat, že jsi to ty vymyslel, jako to mě bylo hned jasný, ale... No ofasy mě nevymyslel, to jsem smutný. Z toho. Takže jedeme do středu, tak já jsem tam. No to je teď dlouho, že nevidím. Aha, tu jsi. Měst. Auto. Aha. Bo auto. Au. Aha, nějaké tě. Prej to bude bolet a neobral jsem tě ani ťuk. Ha, tady to chci já, tyhle stříbrný chci já. Ty chci já. Dělvalce, nebo co to je. Oh. Ale zničil jsem je, zničil jsem je, zničil jsem je. I skládku dřeva, i skládku dřeva. Nějaký rozhledny, nebo co to je. Chce zničit to lešení? Pojedem na ten jeřáb? Nech ten jeřáb. Je. A poslední náboj na tebe. Je, jeřáb, velký jeřáb. Aha, tak nic, to nás nejde zničit. Aha, já už je tě. Já zkusím rozstřílet, aha, tak nic. Mě se to neotočilo ještě. Se to tak odrazilo do těba. Aha, tu je ten skok. Kde? Pojď si doskočit. Čekej, vítě jdu. Já musíš tady střílet všude okolo jak bláze. Tak co, kde? Tady to? Ukaž mě, jo. No, já budu skákat tam. Ty to ukáž, já se budu koukat. Chod tam dole pod to, chod tam dole pod to, chod tam dole pod to, dole pod to. No však, jdu. Podle nich bych myslíš, že pomáhu vám jí. No, tak se ukáž, můžu? Máš úplně, chod na... Slow, ten mě nezastaví. No, jsem tu. Dobře, a toč to. Točím, točím. Teraz mě vidíš? Vidím. Stále tě vidím. A nic. Co? Tak to nelituji, že jsem si natočil. Ne, počkej, počkej, ne. Nepřátelský tank znečodněn. Ale to čo bylo? To nelituji, že jsem si natočil teda, to máš pravdu. O ty vole, to čo to mě to zastaví. S mojimi tankami si mě toto, to skoro mě nebudem hrajovat, lebo on nemá vysoké tyry. Co jsi to měl skočit dál, já bych to dal. Ano. Tak dáme bitku, či končíme? Mám nahráno 18-30 minut, tak příště bude celý díl jenom bitvy. Dobré, je to už to. Tak můžeme to ukončit? Ano. Tak lidi, jak my se s váma tam pro dnešek loučíme, doufáme, že se vám video líbilo. A mě teďka, jak to Zekir popojilo na konci. To nie já. To Margaming. Ale nekecej. Tak jo, a my se s vámi první, že kloučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy u dalšího dílu World of Tanks. Ahoj. Čus.